Ty vole, tak jste debilové, ne, ty vole. Ty vole. No, ale zapadnou tam. Ty vás s blinkerem dolávají do píči. O je, zase blinker dolával, vole. To vás to kdo naučil zase. Jeďte do píče, vole. No to víš, vole. Ty vole, jak je vůbec napadne tohle, mě to třeba nikdy nenapadlo, ty vole, na kole. Tu si děláš piču, ne, vole? Ježíš, jděte do piči, ty vole. To si jel na zelenou, jo? Debile, vole. Šurák, fakt. Ježíš, vy jste debilové, ty vole, fakt. Bohužel se mi opět potvrdilo to, že autobusy mohou řídit i totální, ale totální lopaty, které bohužel dělají slušným autobusákům špatné jméno. Nejhorší ale je, že přitom veze 40 lidí. Jako vole, ale máš přechod, no. Ne, tady neblikej, to není křižovatka. Tady, správně. Ty vole, ty se ani nepodíváš, jo, ty zmrde. Ani se nekoukne, ty vole.